tam behind dokonce. They say I'm mischief for the planet. I managed to grow up in a cradle of jealous, raised by revenge and zealots. But the child managed to change the stars to benefit all of his loved ones. So if that ain't the point of it, then shoot me in the head. Let's be done with it all, cause the calling's been heard. But if the line was faulty, probably I'm gonna need more Chris to call me and more sluts who bring the pain off to keep the fake joy, to keep me happy. For a minute longer before it's all gone. It's all gone, P-Tong. Pěkně. Takže tak. Dneska víc lidí než včera. Asi tak o... no, o hodně. No, asi tak. Takže dneska Vizovice. Dneska na škytat, co? Myslíš si to tak, že to budou krásné záběry? Když to budeš točit ty, vždycky. Ale mám pojízdnou kameru, ty vole. Nejlepší cesta, vole. No, tady vidím už konečně rovná cesta. Nevadí. Nevadí. Trochu to zpomalu, dobře? Sloka úpravy. První sloka, první sloka. První druhá sloka.
třetí sloka, první. Jo. Nová třetí sloka, tohle se objevilo, jak se psal, vole, že jsem se ráno probudil a vole, nebylo to tam, ne? Nová první sloka. Jo, konec nové první sloky, nějaký random rým. Můžeme jsme vyzkoušet, co bude sedět víc. Bowlin, ne, právě že megatura, jo. Bude prašivák, ne? Refrén, první sloka, další část, kterou jsem vůbec nebudem používat, druhá sloka, třetí sloka, tohle taky jsem byl nakonec vyškrtal, že ne, třetí sloka, prostě další byl víc super, chukotel, vole, textura víc, ne? Žádné zvířata nebyly mučeny při tvorbě tohoto CD. Nula zombie jim bylo ublíženo při natáčení intra. 16 lidí se zbláznilo od průběhu. And this is how it... Takhle. Co jste udělali pro estonský hiphop? Asi to samé, co pro běloruský hiphop. Raz a raz tak u p***. Ano. Děkuji vám za váš čas a prejem příjemné svátky. Aký je váš názor na italsko-americký pre-televizu Frišták crossover jižní Korea hip-hop? Já už jsem mimo vysílání, pane. Ale hovorte mi to bude na moji... Ej, jde do p***e! Mám osobní blog. Ano, děkuji vám. Detroit, ano. Boto! Dávaj! Ano, fanušiky a prýdnivca, rádi zodpovědí vaše dotazy. Děkujeme. Já jsem loser, chápeš? Já se potřebuji být. Děkujeme. Pre-televizu. Can you say something on camera? Something on camera. Great.
22 by to mohlo dát, co? Nejlepší by bylo zapojit ***a paralelně, aby to vytvořilo takový elektronický smog, který, vole, odrazí ty satelity, vole, a pak... Alias... Jistě, Rudo. 21, 22, no. Že by 23? Tak sásky. Tu pasáž, ono už to přiletělo. No, oni se nedívejte. 22?